Nechci ukončit hru. A chceš? Nechci. Počkaj, natáčí to nebo ne? Fuck. Fuck, jo, natáčí to good. Takže tu sedíme Nexumences a dneska tady hraju opět Karambu TF-ko. Čau, čau, čau. Pane Karambak přijel z dovolené z Chorvatska. Z Chorvatska. Musím zahrát. Prostě po týdnu. Je hele sniper. Tady je nějaký cheater, který tady, nějaký sniper, který tady brutálně skáče a dává během vteřiny head. Ten cheater. Možná. Jinak tady Já nevím. ostatní snipři, ty nechce vůbec trefky, jo, na hlavu. Třeba nějakou mítu, jo. Utíkej, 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 utíkej. Dobrý. Jede ten hevák s tím medicem. Někam s tím medicem. Utíkej, utíkej. Utek jsem. Dobrý. Tam normálně vyšli 3 na mě, tak jsem radši odletěl. I kdybych dal jednomu rocket jump kill, tak by to nemělo smysl. Zazetku. To je hrozný tohle. Jsem mě trefil ve vzduchu. To je normální. On si poskakuje jako králík. Já bych mohl jít možná za Injuč, hele. Jako tam ten s těma boxama, jak tam běhá. Ne, to ne, že bych mohl jít Primíra. To bys možná mohl. Dávaj pivo. Dávaj pivo. Hlavně, že máš šunku a pivo a nechci nic dát, jo. To je... Lakomec prostě. Už mediku, proč neběžíš za hevákem, abych ti dal pěkný kill. Budem. Jsem našel svůj pešný sluchátka, jsem pešotou hlavu, to vypadá nic moc. Jo, ty máš vlastně nějaký sluchátka, ty jsem se taky spokojil. Maria. No dobře. Ty já jsem ho neviděl, on tady prostě běhá ten sniper všude. A skáče, to je hrozný, ty. Tak já jdu zase za normálního soldiera. Když on mi dá headshot, když já skočím a jsem tam tyhle uprostřed davu, no. To je taky tohle. Až to přestane bavit za toho inženýra, tak si vezmi prosím tě medika, jo. No jasně, Darek si tam běhá jak tyjo a umírá tam. Mě to Sentinel určitě bude trefovat, ne? A zabil jsem někoho, dobrý. Tak jo, dolana. To je hrozný ten XT, něco nějaký čtverečky, co tam má. Čtvereček jeden hnusnej. Taká do Amerika. Proč mohl, no. Nevím, jestli Ups. to někdy viděli, tak úžasnýho. A snad jo. Museli už někdy vidět. Běžte dopryč. Jdeme na ně. Skákej. A prostě zabiju toho křížka, nebo co to je. A křížek to asi hele, nebude. Ono to neukázalo. To neukázalo, že mě zabil. Jo, tak ukázalo. Tak to byl jenom nějaký lak. A zabil jsem někoho. No, 1, 2, 3, 4, no jo. Nic se nestane. To je hrozný, tyjo. Medic. Ten sniper tady to bude skákat a skákat. Dokud nikoho nezabije, no odleď, tyjo. Chcípni. No, mrtvej, hurá, sláva. Pro náboje. Dobrý, neumírej. Nemírám, střílíme, to dobrý. Dobrý, tak zabíráme.
měla. Ještě se... Ne, ona Co? je s náma. Kakačka je s Jo, tak to je ještě lepší, no. ještě líp. Skákačka obecná je s náma, to se mi líbí. To je potom musíš tu hry, jo. Jiví, jiví. Surprise. Injone. Dobrý. Kde seš? Mrtvej. Potřebuji asistent. Nedostanu žádnou asistenci, no. Kásu aspoň pro ty náboje. To mám vypočítaný. Tady na téhle mapě. Tak hop. Jsi mě někde nechal. Jo, jsem skoro na jejich spawnu, no. S pogo jumpem. Aha, a tady nějaký hrovák, myslím, že sniper. Dobře. Za tebou, vedle tebe, no, prostě nejde. Za tebe, před tebou, u tebe. Za tebou. Se nahoře, je tady Sentrina, ne malá? Není, dobře. Mi vyhovuje. Xeron.cz opustil hru. To se mi líbí. Že? Cože? Ne. Dobrý. Tak. Bezpečí. Na chvilku. Na chvilku přijde. Nějakou parku. No tak já nemám. Tak to dobře trefil, no. To jo, no. Nebo počkej, můžeme udělat to tím soldřů. Ne, to je dobrý. Dobré. Jo, ještě, že měl pár životů, už myslím, že mě zabije nějaký heavy při zabírání. Mohl by sem přijít, no. To by se mi hodilo. Jo, super by bylo, kdyby ten No jasně, backbar noob. Backbar noob. Já počkám. Nějaký dva postižený inženýři na spawnu. Lánová tady otravuje. No jsi hrozně nenápadný, si přede mnou převlíkneš, ty. Neviděl jsi mě. Asi jenom nějaký debil by si myslel, že fakt jako to je hráč jako z jejich týmu. Jo, ty jsi tady dobrý, já jsem si chtěl jít pro životy. Nestřílejte do Pojď, mě, pojď. pane. Počkej. Kde je? Tak, pojďte mnou. Tak počkej, budeme skákat. Jo. Proj! Sakra. Máš nehýlovat. Já vím, a jo, chtěl dát zezadu, prostě, aby Jo. Abych si, kde má tu zbraně, jo? Tady. Spadla někam Tady sem? takhle. Jo, dobrá. Tak, si počkáme chvilku. Až tak máš quick fixový ten charge. Quick charge? Amber fix. Fix charge, no. Charge. Dobře. Někdo hoří, to mě nezajímá. Tam někdo hodí prostě, to mě nezajímá. A shit. Ups, Ty děláš. tvoj. Mně se zdálo, že se ten server lagnul. Se prostě to zabírání nějak zastavilo, ale dobrý. Skoro. No tak skoro, že jo. Ještě jednu ráno a byl by mrtvej. Darášku. Kde seš? Jo, seš mrtvej, tak jo. A tady jsi, dobrý. Jedem. Hele, nenápadnej spy, fakt jo, převlítni se za mě. Pojď. Jdem to ještě přelít. Ne. Pyro. Už není, Tady. už není. Další. Ne, není. Pojďme pryč, mě se tady nelíbí na té věži. Jo. Dlouho to zabírá. Fakt nenápadnej, tyjo. Ale mě šel do rohu, šel do rohu. Ach jo, ty furt hledáš spy, a ne, že bys třeba za mnou letěl. No, dobře, on ten spy byl u Heavyho a já tam zrovna střílel do Heavyho. No, jasně. Nějaký spunk, Surpan Cup, nebo co to je? Sipank Cup, no to je nějaký blablabla. Jaký Francouz to vypadá. Podle toho, co nosí na sobě.
Jo, já nevím, co to je za buk, ale já vidím, že jakože mají kritický. Nahoru. Ach jo, Počkej na mě, ne. to zase zabrali. Já vítám jako vejš a dál než ty, jo. No právě. Kde seš? Pomůžte mě. No, svině, Ty jsou hodní na tebe, co? hrozně, no. Vidím medika. Co? To je normální, to je jako uspáje. To byl rocket jump kill a neříkejte mi, že ne. No jasně, mám 20 životů a ty do mě střel tou svou kušičkou. Ty manko. Čáku. Běž zpátky. Už je tady sniper, pane bože. Už je tady profesionální sniper. Neboli hit. Na ferovku. Na ferovku. Radši běž ke spawnu, já jsem se spawnul. Neboj, tady je ta. Sračka. Sračka? Nebo Sandrina. Najednou to není sračka. Ježiš, musíte tam zabírat. To mě tak nebaví. Co, tam je zase ten heavy To si myslíš, že je sniper? a medic, jo. Heavy, to si myslíš, že hraje za snipera a nějaký medic. No jo, odfukuješ to, prosím tě, Pyro. Myslí si to. Ježišmarja, střílej! Třeba mu raketu do hlavy, nebo Pošli mu náboje. A zabil tě. A já nechci umřít, nechci. já te Prostě prdel. nechci. Dobrý, dobré. To jsem tady na tak, jak se střílí. Do Amber, chudáka, tyjo. O to dáte. Dobře. Ježiš, nějaký body shooter, zase nějaký blue joker. To je hrozný. Ten nebyl modrý, ten byl zelený. Ježišmarja. Ty došní do mě. Jsi hlavní cíl? Asi tak. Ježíš, nevlez sem asi healu, ty Sandra to přežila. No moc ne, jo. Pak ty retardí, já se healu. Ježiši, zase ten heavy, to je hrozný, fakt. Heavy sem jde. Ježišmarja, no to tady chyběl, ty. Asi jsem umřel? Jo. Ach jo. To je hrozný ten heavy, fakt tohle. Myslíš, že sniper je to hrozný retard. Hamstap. Jo, proč tam ti dva, tyjo, inženýři na spawnu nic nedělají? Ten si myslí, jaký je rocket jump killer. A podařilo se mu to na AFK hráči. Co děláš, vole? A teď ty by uhořel, fakt. Jo, ten hraje s base jumperem, já si říkal, proč tady dává tolik rocket jump killů. To zase restaurace mapy, jo. I to bylo po 2 prohrání, nebo jednom vítězství a jednom prohrání. To je hrozný. Zase se bude restartovat mapa, no jasný, klasika. Když tak jako mu jdeš, nebo ukoseš, jestli už to máš. Možná k modrým. Když hraješ na medika, je lepší použít Amber Charge, A jo, i na Soldierovi. pro marnici. No to je ráda, ty jo. Modří. Když hraješ za snipera, přidává Derwin Dangerous Shield 25 bodů zdraví, použij ho, když je přežití největší prioritou. Jo, nepovídej. Takže no. No právě. To je úplně o ničem ty rady, většinou. Že jo? U nás je ta lama s base jumperem. A u koho teda seš? Modrý. Jo, dobře. Modrý. A ne bože, jak ho někdo dodělí. No jako hořím. No vidíš, co děláš ty retardy. Ne bože, já tady hořím. Ten jak má tu francouzský ten za toho snipera, tak on si hraje na rocket jump killera s base jumperem. Dobře, to nikdo neumí s base jumperem dát rocket jump kill. To je nemožný. To nejde. To umí každý noob. Tak on dělá někdo do držky šunkou. No Dara. No jasně. To je hrozný, ty lidi s tím base jumperem. No už můžeš modrý. Jo, už jdu.
Pohoda, ne? Modrý. Tak, modrý vyhrávají, to se mi líbí. Kam s tím sticky jumperem, ty? Bych se taky rád zalítal trošku. Kam se tpeš? Novotná, kam se to serete? Ach jo, ten s tím base jumperem je fakt smutný, no. XXX. Jako skill neexistuje už s base jumperem. To jo, no. Počkej, ještě nikoho nezabil, jo? Jak to? To je blbá, ty vole. Asi asistoval jenom, hele. No co, to se počítá. Jo, tam jste má taky base jumper. A lítá tady s krumpáčem, ne? Jeden lepší než Jo, s krumpáčem, no, tak to je borec, jo. Jdi do čudu. mám Tak, kill. A je a už je v čudu. Já mrtvej. Vedle. Maria, ten je ten trapný barák, pane Chichutí, jo. Cože? K čemu je tobě padák, nebo? Je jim ten padák. No, jako... To nějak seká, mám 7. Je mi nějak, ne? To budou FPSka, jenom. Wait, kde je ten medic? Jako s base jumperem dobrý, nedostaneš skoro žádný falling damage, jo, ale i tak trapný. No jo, dva skauti tady zabírají, já si říkal, proč jsou tady 4 lidi. Tak jo, naschle. Jeden po mně jde. Oh, už je oba. Ne, tak jenom jeden. Ne, tak už tam jsou zase 2. A za mě je nějaký Blue Joker, body shooter. Klasický. Víš mě na headko, nevím, na kolik ho míří. Dobře ty s tím tvým base jumperem, ty jsi hrozný borec. Jo, no. On pustí padák v letu, jo, jakože letí s padákem a pak ho pustí a neumí se ani trefit do toho skauta, tyjo, který tam skoro stojí. Teď jsem se pěkně proletěl přes celou mapu, ale pš. Aha, nejsem u nich na spawnu. Jako moc jsem se pěkně proletěl pokud jumpem, ale já bych rád zpátky, mně se to tady nějak nelíbí. S 27 životama už vůbec. Utíkej. Dvě další pána holení. Jestli ten týpek neumí skákat za skauta. Ale už dal další rocket jump kill, tyjo. Spíš base jump kill. Tak on tam je heavy červený, já tady mám náboje. Mám. Ne, to se seká, mě nebojím, já už mám jenom, no, ty vole. Myslím, že tobě. Ach jo, ten s tou lopatou, to je hrozný. Ahoj Heavy, jak pak se máš? Ach jo. Vy všichni utíkáte, jakmile na vás letím, to je hrozný. Kdo by neučil? Ti běží dozadu a koukej na mě, ne? Pane bože, už na mě zase letí. A máš padáček, vidíš, tak jsi šikovný. On to hrozně zpomaluje, ten padák. Ty ani neumí vyskočit, jo. Tam mě makujou, to je. Jejda. Víš, jak dlouho na mě míří, jo, tyjo, ten borec. A s lukem, že jo, tak. Jumper stamper, jo, dobře ty. Co tam tauntuješ ty? A zase utíká, tyjo, přede mnou a kouká na mě, to je hrozný. Oni mě snad vidějí, když na ně letím. No, darach, tyjo. Ten vidí všechno, to je Sauron. Vždycky na někoho letím, oni mě vidějí. Nějak seká, jestli to jde kvůli nahrávání, tak se omlouvám, jo, ale... A letí zpátky. Viděl jsem Trinu a letí zpátky. Hej, ty vole. Takže prodá padák a tu bazuku k tomu. To je hrozná kombinace. To je fakt hodně for noob, jo. Jo, dobrý, ten divnej skákačka obecná se přidal k nám, k modrým. No já bych řekl. Je ahoj. Sniper. Tu do mě jdou 2 snipři. Dobře, on mě ustřelil samopalem a zbylo mu 10 životů. Dobře. S tím se smířím. Už si vzal direct hit, aby zničil sentry. Ale já to nemůžu postřelovat, ty skauty většinou jako
Ty neutečeš. Tak. Není zač. Dostal si asist. Pomsta inženýrovi. Lopatou. Nic, dobře. V tom případě jsem smutný. Nestřejte do mě. Pojď sem ty skauta. Hej, dobře. Dobře jsi se seknul, týpek. Hopla, hopla, hop. Tyjo, já si pomstím tobě, tyjo, za toho inženýra, ty neřekneš ani děkuju. To jsem měl dát ráke jump kill a neříkejte, že ne. Tak ten správně umřel. Oni by do těch ran fakt skáčou, nebo nevím. Celkem zábava. Sakra, ten metr. No jasně, dej si Abr charge, tyjo, v pohodě. No jasně, krytneš, když do mě chceš bouchnout, tyjo, to je hrozný. To je zákon schválnosti. Hele, už zase tady lítá s parákem. To je hrozný. Čem? Tomu Deracha, jo? Jo. To je moc pěkný, ale jako já jsem nedostal asist. To je divný. No, já jsem mu ubral celý životy skoro, tyjo, a nedostal jsem asist. Oh, sakra, to je náš. Ježiš, to je ten force načr, strč si ho někam. Kam jdeš? Scout jedna. Ježiš, dobře. Dobře moc s ním luskano, ne, na takovou dálku. Jak tam skáče, tyjo, s tím padákem. A myslíš si, jaký profík, ne? Bych taky uměl si vzít base jumper, a nekom bych tady dával killy. To je jednoduchý, prosím tě. Před dopadem zmáčneš mezerník a pak jenom vyčasovat, no to ani není těžký. Vynačasovat tu ránu. Tohle jsem ale měl. Mně to vždycky nevíde o metr, to je divný. Hop, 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 2 životy, pomoc. Nechte mě. Uf, dobrý. Hej, divný, mně vždycky ten rocket jump kill nevíde o metr prostě. Ale skoro vždycky. To se mi nezdá, hele. Co tu se do mě střílí? No, jsi tady, scoute, no to je fakt úžasný, tyjo. Kapte ho. Jaký zalegovaný ten scout, hele, ten červený. No, on má nějaký asi ping pořádně velký. Adam Belan, 173. Parachute. Hrozný. Jak štvou, tyjo, s tím, jak furt tady dávají body shooty. No, a teď dostal headshot, tyjo. Po naučení. Už máš na té sniperce 273 kg. No vidíš. To mě to střílí. Tohle je ten zalagovaný. Tam má po mně ještě něco snajpí. Jak jsi měl tenkrát vždycky hrozně moc pingu, ne? Prostě 1000. Jo, já jsem se vždycky připojil na server, ne, 200, 1000, jo. Prostě vysavač jsem byl. Jo, vždycky všem úplně klesl ping. To by vstoupil. Ale úplně brutálně. Zase metr. To je hrozný. Au, to bolí. No a zase body shoot do nějakého Jokera, tyjo. Joker 30, no, to je moc pěkný. Jo, ale to video se komu končí, no hele. Už teď? Hele, už teď? No tak já bych, tak ještě pojedem kilu. Za půl hodiny, tak pojedem kilu, no. Nějaká lampka podobně nebude.
Myslíš ty, chuj. Darach mě dominuje. Sakra. To nasere to. Teď tauntuje. Teď mu dá s base jumperem kill. No, šikovnej. Tak kde ten osel? To už si dal ten kill. Někdo to mě říkal. nějaký jde. Víš, body shooter. No to je to, co mě dominuje. Tak někdo, kdo dává body shooter, může to mít. Mě dominuje a opustil hru. To je jaký divný. Masakríš. Zase tady ti dva skauti na tom vrchu, to je hrozný. Jeden z nich je zalegovaný. Mě to jde Víc než ten druhý, to je. Mě to jde jak psovi kakání. Víš, Mara, pojď za legony skouty. Nech mě žít ty. Ty mám backscatter a běhá tady. On další kill. Lochenloat. To není špatná zbraň. Když to umíš trefovat, že jo? Trafa záda. Ach jo. Já ani nemusím dávat jo rocket jumpy. Tady prostě umíráte i tak. Tak kde je Počkej, to, ty co mě řešil. dominuje? Tamhle ten Fekálus. Tak, to. Ach jo, já jsem se ho chtěl zabít. Já jsem rozdíl jiný zmáčknutý v 10. No. To je dobrý. Nestřílejte do mě, prosím. Já budu hodnej. Ale buď zastřelte tu svý. Přede mnou skáče, jo. Já se to neumím trefit, ale mě taky ne. Maria! Ten vtá. Tme. Ten v tme. Tme. Ten v tme. Dovolíte někdo má... A.k.a. Žužový marshmallow. Jo. To ukončíš už, ne? Šmejda. No, jenom já chci bacha, zaberu to. Za skoutníci. To je nepsaný. Oni jsou zalagované, já se do nich netrefím. To je... Aha. To bylo pro to video, já se s váma loučím, takže čau. Čus.